Studenti oboru Arts Management Vysoké školy ekonomické v Praze v rámci projektu Animace podchodu uspořádali soutěž o nejlepší návrh na zušlechtění podchodu v Praze Holešovicích. Ta idea je taková, že tady budou spící postavy, které odpočívají v podchodu, bude to doprovázeno dvěma citáty. Není pravda, že sem přicházíme žít, jenom tu spíme, jenom tu sníme. To jsou ty postavy, které tady leží. A druhý citát na druhé stěně bude: život je možná jenom sen a na konci je cesta ven. A v tu chvíli procházející vycházejí z podchodu, takže to má návaznost přímo na tento prostor. Soutěže se zúčastnili 4 týmy z různých uměleckých škol. Organizátoři vybrali návrh Antonína Matějovského, který nad tvorbou strávil přibližně týden. Ve finále by tady mělo být 11 postav ležících, spících. Bude tam ještě v pozadí figurovat nějaký nápis a ty postavy budou mít jakoby bubliny, takový ty snící bubliny, které jim půjdou od hlavy a ty budou přesahovat ještě na strop nějak. Náklady na vymalování podchodu se pohybují řádově v několika desítkách tisíců korun. Finanční prostředky poskytla nadace Vodafone v rámci programu V pohybu. Na projektu se dále podílel dopravní podnik hlavního města Prahy, který podchod vlastní. Tak určitě to lepší, než to bylo předtím, ty nočmáranice a ještě s tobou obrázky, které jsou trošku hezký. Že určitě to bylo lepší. Mně se to líbí, já s tom mám radost, jo. Když to prokoukne trošku a pokud to vlastně někdo nezničí, tak když to vydrží dlouho, tak je to pěkný. Uměleckou výmalbu bude provádět 8 umělců a potrvá celkem 10 dní. Její finální podobu budou moci vidět Pražané už 4. května.